Hello přítáci and welcome to our English video lesson. Pamatujete, jak jste na začátku roku někteří z vás byli smutní, že už nebudeme mít myšky a příběhy s myškami? Já jsem vám říkala, že nás čeká také něco zábavného, něco, co vás bude bavit, a to přichází právě teď. My ve třetí třídě v učebnice Happy Street máme v každé lekci jednu část z příběhu o klukovi, který se jmenuje Colin. Uvidíme příběhy celkem dva a každý příběh je rozdělený do několika částí. Dneska je to part one, část jedna, a tento příběh se jmenuje The Ice Monster, neboli ledová příšera, monster příšera, nějaké monstrum. Colin in Computerland, Colin v počítačové zemi, a proč v počítačové zemi, se dozvíte už za chvilku, až si příběh pustíme. Vezmeme ho nejprve obrázek po obrázku, zkusíme si přečíst řečové bubliny a až budeme všechno znát a všemu rozumět, tak vám příběh pustím celý bez zastavování. Story 1. The Ice Monster. Who's this? Story 1, příběh 1, The Ice Monster, ledová příšera. Představte si takové sichravé podzimní odpoledne, nebo spíš podvečer. Colin je doma ve svém pokoji a najednou někdo zazvoní na zvonek. Colin řekne, who's this? Kdo je to? Opakujte po mně. Who's this? What's your name? I'm Colin. Colin tedy vstane, jde otevřít. Tam stojí nějaký divný pán a hned mu dá otázku. What's your name? Všichni. What's your name? A Colin mu odpoví. I'm Colin. No, tady si děti dovolím takovou malou vsuvku. Nevím, jestli je úplně správné, že Colin otevře nějakýmu cizímu chlápkovi. A ještě mu odpovídá na jeho otázky. No děti, ale dobře. Jdeme dál. Here you are, Colin. Ten divný pán se tedy ujistil, že mluví s Colinem, proto se ho zeptal na what's your name. A něco mu předal. Dával mu balíček a u toho říkal here you are, Colin. Tady máš, Coline. Čtěte se mnou. Here you are, Colin. A Colin si to vezme. No, znova navážu na to, co jsem říkala před chvilkou. Děti, nevím, jestli je úplně správné, že si ten Colin ten balíček od toho pána vzal a začal ho rozbalovat. Ale zpátky do příběhu. What's this? A computer game. Great! Magnifying glass. Colin balíček rozbalí a říká u toho What's this? Co je to? A computer game. Great. Počítačová hra. Skvělý. Čtěte se mnou. What's this? A computer game. Great. A kromě počítačové hry dostal ještě něco. Tady my v češtině na to máme jedno krátké slovíčko lupa, ale anglicky se tomu říká zvětšovací sklo. And a magnifying glass. Čtěte se mnou. And a magnifying glass. Seven, nine, six, eight. Okay, 7, 9, 6, 8. Whoa! Whoa!
Colin vloží to CDčko, tu počítačovou hru do počítače a jen co to tam vloží, mu na monitoru vyskočí kód. On ho přečte a potom ho zapíše. 7, 9, 6, 8. No a pak se začnou dít věci. Ten monitor, ta obrazovka najednou Colina vcucne a Colin volá wow, protože je pěkně z toho vyplašený, že ho najednou počítač vcucává právě do té Computerland, do té počítačové země. Jakou slovní zásobu si z příběhu odneseme? Co máme umět, co se naučíme? Who's this? Kdo je to? What's your name? Jak se jmenuješ? What's this? Co je to? Víme tedy, že who je kdo a what je co. Here you are, tady máš. Great, když něco skvělého. A slovíčka computer game, počítačová hra, a už víme, že magnifying glass je lupa. Tyto věty byste měli umět přečíst a měli byste jim rozumět. Lupu samozřejmě umět napsat nemusíte, ale když uvidíte to takto napsané, tak měli byste vědět, že magnifying glass je lupa. Co chci, abyste uměli napsat, je otázka what's your name, who's this, what's this a here you are. Možná bude nejlepší, pokud si tyto 4 věty přepíšete do slovníčku. Ať už teď, že si mě pauznete a napíšete je, nebo potom na konci. Slovíčka jako great computer game magnifying glass si do slovníku psát nemusíte. Nebo nechám na vás, třeba někdo chce, tak si je samozřejmě zapíše. Teď už známe slovní zásobu, všemu rozumíme. A příběh si tedy můžeme pustit ještě jednou, ale už bez zastavování a bez mého mluvení. Colin in Computerland. Who's this? What's your name? I'm Colin. Here you are, Colin. What's this? A computer game. Great! Magnifying glass. Seven, nine, six, eight. Okay. Seven, nine, six, eight. Open your activity book page 14. První cvičení máme to, co jsem před chvilkou říkala, že si do slovníčku psát nemusíte. Chtějí po nás ta slovíčka napsat. Možná je to dobrý nápad, zkuste jednou napsat a tím pádem odpovíte na otázku what's this? Potom si zkusíte zapsat tyto kódy slovem, ne číslem a máte za úkol vybrat, který ten kód je ten platný? Je ten kód, který Colin zadal do počítače. A poslední, co máte udělat? Who says it? Kdo to říká? Máme zde 4 řečové bubliny a vy máte za úkol spojit, ke komu ta řečová bublina patří. Tak si mě teď pauzněte, zastavte si mě a pak si se mnou zkontrolujte. To, jak se píše computer game a magnifying glass, si myslím, že jste si vzali učebnici a z učebnice jste to obsali. Tím pádem věřím, že to máte správně. Pokud si někdo pamatuje, jak se píše lupa, tak teda je hodně dobrý. Co doufám, jste ale z učebnice neopisovali a už opravdu umíte, je napsat čísla slovy. Můžete si teď zkontrolovat, jestli někde nemáte chybu.
A pamatovali jste si správně, že ten kód, který Colin zadával, bylo 7968? A fráze, které zde vidíme, nebo věty, které zde vidíme, ten divný pán, tajemný pán, říká here you are, Colin, tady máš, Coline. A ptal se ho na what's your name? Colin mu odpovídal, I'm Colin, jsem Colin, a potom tam ječel, když ho ta obrazovka vcucávala. Dnes jsme viděli první díl z příběhu Colin in Computerland, The Ice Monster. Možná si toto video přetočte ještě dozadu na 7:05 a příběh si puste ještě jednou. Díky příběhu jsme slyšeli věty, některé z nich už jsme znali, některé byly pro nás nové. A tyto věty jsem chtěla, abyste si zapsali do slovníku. Jsou to ty věty, které vidíte teď tady vedle mě. Poslední slovíčka z těchto vět, jako je computer game, magnifying glass a great, nechám na vás, jestli si do slovníku přepíšete nebo ne. Není důležité mít to napsané ve slovníku, ale je důležité to umět. A psaním si do slovníku se slovíčka a věty můžeme také naučit. Proto pro vás chci, abyste si to důležité vypsali. Pro dnešek to je všechno. Have a nice time. Bye bye.